Slechyčka, já vás dneska vítám u spotřebováno, zase mám tady takovou kabelu, já se omlouvám, asi budu mít blbé světlo ve videu, rozbil se mě dneska stativ, utrhlo se mě to, tak si budu muset koupit asi v brzké době nový, koupila jsem si ho na Vánoce a měla jsem z toho takovou radost, ale zlomilo se mě na to, jak to drží to světlo a ty nožičky. Tak jdeme na to, jdu si spravit náladu. Jako první bych tady šáhla, protože mám Dolce Gusto, tak si kupuju tady tyhle kapsičky. Já už jsem vám to ukazovala, ale je to tady to Dolce Gusto kokosové, to pije Maruška. Opravdu je tam strašně cítit kokos, je to výborné. Máte tam 12 kapsliček a je to novinka. Ještě mají mandlové a ještě nějaké s ječmenem nebo tak nějak, něco s tím. A jako druhé, tu mám tady to latéčko, je to z Kauflandu, je tam taky 16 kapsliček, máte tam jak vlastně jednu tmavou a jednu světlou. A už mám druhé balení, můžu, kdo má Dolce Gusto kávovar, můžu doporučit, dá se to pít. Tak jo. A toto stojí 71 korun, když je to na akci, a tohle stojí, když je to na akci, 119. Tak každý si můžete vybrat podle své chuti. Jako další jsem spotřebovala tady DAF originál, je to antiperspirant, má to 48, vydrží to 48 hodin. Já jsem tady s tímto originálem spokojena, protože když to nastříkáte, tak to na vás zaschne a když máte nějakou stresovou situaci, tak se potom nepotíte. Stojí to do 70 korun. A doporučuji. A já miluji tady tuhle vůni toho davu. Tak jo, doporučuji. Další tady tahám tady tento L'Oreal šampon. Je to pro dehydrované vlasy. Vidíte, že tady mám ještě trošku. Ale to už nešlo vymáčknout. Já už si tady tenhle šampon nekoupím, protože tenhle šampon strašně mastí vlasy. I Maruška si toho všimla, byla to nějaká novinka, ale já už si to tady tenhle nekoupím. Od této značky, jo, LCV, mám tam už ve sprše jiný, ale tady tento růžový ne. Třeba někomu to bude sedět, ale mně to nesedí, tak už to nechci. Jako další jsem opět spotřebovala tady tyhle intimky, jsou s tím trapná, ukazuju to furt dokola, ale já je budu chválit furt dokola, protože jsou super. Já kupuju tady tyhle veliké, je to vlastně larger, jako dlouhé, stojí 86 korun a když jsou na akci, tak stojí 68, ale teďka na akci nejsou. Kupuju je převážně v Rossmanu a jsou s nima strašně spokojená. Jako další, tu mám spotřebovanou ústní vodu, tady tahle ústní voda je z Rossmanu, je to ta jejich privátní značka Rossman. Byla bylinková, byla příjemná, stojí 19,90 nebo 29 korun, nejsou si jistá. Vidíte, mám tu ještě trochu, že to mělo takovou tmavou modrou barvu.
udělá to, co má. Mám koupenou další. Po další tu mám spotřebováno kokolíno. Kupuju. Stojí do 70 korun, když není na akci. Vidíte, že to má takovou žlutou barvičku. Má to... Je to na 72 praní. A má to 1800 ml. Já to dávám furt do toho prádla. Já kupuju i modrou a jsem s tím velice spokojená a budu kupovat dál. Kdo ještě neskoušel, vyzkoušejte, je to super. Jako další, opět jsem spotřebovala odličovací tampony, furt je vám tu ukazuju, je jich tam 50, jsou to ty veliké, mají tam vlastně hebkou a peelingovou stranu a je to Evelyn a můžu doporučit. A budu kupovat dál, jich tam 50 a stěhou v DM-ku 29,90. Jako další jsem od Balej spotřebovala čistící pěnu, je to pro všechny typy pleti, stojí to do 50 korun, má to takovou super pumpičku, tak já to mám položené na sprše, tak se mě to dobře mačká v té sprše, dělá to, co má, odličuje to make-up, odličuje to převážně make-up. S očima to má trošičku problém, ale já oči ještě micelárkou, vždycky když vylezu ze sprchy, tak to ještě přetřu, není problém, ale koupím si zas, za tu cenu se to vyplatí. Udělá to krásnou, pěknou pěnu, že máte úplně na dlani hustou pěnu. A nedráždí to pokožku, nedělá mě to žádné pupinky, nesvědí mě potom, pokožka nevysušuje. Koupím zas. Po další jsem tady vypotřebovala klasický jar. Bylo to z přívůní jahůdek. A dělá to hustou pěnu. Vydržela dlouho ve vodě, dobře čistila, krásně voněla, já jsem s ní spokojená, kupuju jar a kupuju vlastně všechny vůně, jak citron, teďka tam mám na neumyvadle, ale na dřezu granátové jablíčko, toto byly klasické jablíčka. A kupuju, když je to v Kauflandu na akci za dobrou cenu, tak kupuju furt do kolečka. Ještě jsem tu našla jedno, Dolce Gusto, to bylo latte macchiato, ale to byl karamel, bylo to... Jako kinko, bylo to sladké, už tam mám koupené další, bylo to výborné. Kdo má rád karamel, tak to krásně bylo provoněné ten karamelem. Zase koupím, až bude na akci. Furt to říkám dokola, že tady tyto Dolce Gusto, kafička jsou nejlepší. Abych někoho nepohoršila, tak tu mám spotřebované tampony. Taky jsem ukazovala, kupuje každý měsíc, toto jsou noční, tak jsem je spotřebovala, protože oni už začali dělat dohromady noční a denní, tak tady tyhle už si nekoupím, ale roky jsem je kupovala na noc a byly výborné. Kdo chce zkusit, vyzkoušejte. Jsou dobré, je jich tam 16 a když jsou na akci, tak stojí 45 korun nebo 49 a i v Kauflandu jakdy. Tak to jsou tady tyhle. Jak je miluju, kabely jsem našla ještě další. Tady to je o tom, co jsem mluvila, že tady tyhle obečka máte aj na den, aj na noc. Jsou výborné, doporučuju. Stojí 30,
ne 30, ale 49 korun. Vyzkoušejte, kdo ještě nezná. A já je budu kupovat dál. Toto je pro mě must have. A jako další tu mám ještě jedny. Jak je Maruška doma? Tady to je vlastně to malé balení. Je jich tam taky 50. A jak je Maruška doma, tak vidíte, jakou mám velikou spotřebu těch tamponků. Protože Maruška se taky odličuje, tak to u nás ty odličovací tamponky letí. Tak jo, já budu chválit a ukazovat vám, chválit, ukazovat dokola. Jsem pořádek v kabelce a zjistila jsem, že tam mám z Albertu vlhčené ubrousky, když prostě někam jedeme na cesty. Bylo jich tam 15, ale už mě vyschly, už jsou úplně suché, tak je vyhazuju a koupím zas. Tady tohle je prostě do kabelky potřeba, když jíte zmrzlinu, když jíte nějaké ovoce, nebo někde se zašpiníte, nebo někde něco někde šaháte, tak to je prostě, to je prostě, tady tohle je potřeba mět v kabelce. Koupím, byly výborné, krásně voněly, doporučuju. Ani nevím, kolik z toho, do 20 korun, do 25, už jsem je tam dlouho nekupovala, tak nemůžu říct, ale do 25 korun určitě. Jako další, tady Maruška spotřebovala Isanu, tady tyhle Zoro. Tady tyhle jako Zoro, takovou Zoro masku. Říkala, že už si to nekoupí, že měla potom strašně ulepané oči, musela si to jít umýt, nedělalo jí to dobře, jako ten ulepený pocit, ale neštípalo jí to, vyživilo jí to, ale už říkala, že to nechce. Krásně to vonělo. Já vám ještě ukážu. Tady ještě mám. Ještě to furt, dělala si to před týdnem a ještě furt je to mokré. Jak to bylo, vidíte, tady je ta maska. Ještě to furt mokré a nacucané tím produktem, tak toho tam dávají opravdu dost, aby se ta pokožka očí vyživila. Krásně to voní, ale už mám takový nepříjemný ulepený pocit. Tak tady tohle. Odisany, kdo by chtěl zkusit, stála taky nějak do 20 korun. Tak může, třeba to někomu nebude vadit. A milovnice vůní jsem tady vypotřebovala vůňu do strojku. Bylo to nějaké mango. Vidíte tady mango a okurka. Já jsem to kupovala v DM-ku, vidíte, že tady je oranžový ten, že se to koupila za 63 korun na akci. Krásně to vonělo. Tady ty Airwick vůně vydržou strašně dlouho. Já mám tady u postele strojek a vlastně mám to jenom na jedničku intenzitu a krásně mě to provoní celý tenhle byt. Že už prostě nepotřebuju, že stačí jeden strojek a mám provoněné všechno. Budu kupovat dál, vyplatí se to. Teďka jsou zase nějaké nové, jsem viděla na léto, tak se mrknu, až tady tuhle vypotřebuju, co mám. Tak si koupím jináčí vůni. Další Maruška tady vypotřebovala krém na ruce, kokosový z Oriflame. Krásně to voní po kokose. Vyživuje to, když to dá na ruky, tak se to rychle vsákne. Líbilo se jí to, byla s tím spokojená. A byla s tím spokojená, nelepili potom ruce jí, neměla takový masný film,
je tady tohle super. Stojí to pár kaček, já nevím, do 40 korun, v Oriflame do 50 a je s tím strašně spokojená. A jako další, tady Maruška vypotřebovala kondicionér Žaju, je s ňou strašně spokojená, ještě má ve sprše masku, po vyplatě jí tady tuhle Žaju zase dokoupím, je to ta Žaja s kozím mlékem, krásně to voní, krásně to vyživuje, mě já to bohužel používat tady toto nemůžu, já už jsem vám to říkala, že mě toto strašně mastí hlavu, ale Marušce to sedí, stojí to v DM-ku v tetě 50 korun pár kaček, když je s tím spokojena, tak i to koupím. Další jsem vypotřebovala já tady tohle tělové mléko, Rebel Diva, krásně to vonělo, krásně se, nebylo to husté, ale bylo to takové, taková řídká konzistence, že když jste se namazali, že vám to krásně po té sprše vlastně do té pokožky se vlastně spilo, nebo jak to mám říct, do té vsáklo, ne spilo, ale že se vám to krásně do té pokožky vsáklo a ještě jsem vlastně tady tuhle vůni cítila na sobě tohoto tělového mléka, cítila ještě ráno, tak teďka i tam mám ve sprše jinačí, ale tady tyhle krémiky, to není poslední, co jsem si koupila, když bude za dobrou cenu v Avonu v katalogu, tak zase koupím. Nedělalo mě to lepkavý pocit, byla si s tím spokojená. Jako další jsem tady vypotřebovala tady tu moju oblíbenou řasenku od Maybelline Sky High. Byla výborná. Má to takový kartáček, už jsem vám to ukazovala, že to má do takového šípu. A ukazovala jsem vám taky, že se to hýbe. Byla jsem s tím spokojená, vypotřebovala jsem ji celou a tady tahle řasenka není u mě poprvní. Až vypotřebuju ty řasenky, co tam mám, tak si zase ji koupím od Maybelline. Já mám ráda celkově řasenky od Maybelline, celkově to kupuju. Kupuju je na akci, kdy jsou ty Maybellinky v akci. Žádná jiná mě nepasuje. Já jsem si prostě vytvořila cíl Maybelline. Jako poslední, jak kdyby kosmetickou věc, tu mám, nebo to není kosmetická věc, vitamíny, Biosil, doktoru Maxu. Všimla jsem si, že mě krásně potom rostou vlasy, že mě rostou nechty, ale to vlastně vypadávání vlasy, teďka jsem měla covid, tak mě ty vlasy po covidu vpadají furt. Ale zase jsem si je koupila, protože toto už je moje třetí balení a říkala jsem si, že tady v tomto budu ještě pokračovat a že když by mě to, protože teďka je měli za 140 korun 2 plus 1 zdarma tady akci v doktoru Maxu, tak mám doma tři balení, tak jestli mě to padání vlasů jak kdyby nepomůže, tak už si nekoupím. Je jich tam 60 tablet a bere si jedna tabletka denně. Třeba v tom někdo má zkušenost, ale má někdo zkušenost, tak mě napište, budu ráda, když mě dáte nějaké tipy do komentářů a já, anebo celkově co proti padání vlasů, protože teďka po tom covidu je to šílené. Strápím se s tím a nemůžu tady tento problém vyřešit. Tak jo, to byly vitamíny a teďka se dostáváme vlastně k jídlu. Tak je tu pár věcí. Tak co jsme s Maruškou snědli, bylo, nebo co Maruška jako jí, tak byly tady tyto lajsky, ona si kupuje smetanu a cibulu, je to drahé jak čert, tady ve NAPU to stojí přes 30 korun, ale jsou výborné. Ale když je chytnete někde v Kauflandu na akci,
tak je berte, vyzkoušejte, kdo ještě neskusil. Teďka i celkově ty bramborky zdražily v Kauflandu. Normálně obyčejné klasické bramborky stojí už 30 korun. To už se opravdu tady tohle nedá kupovat, to už opravdu jenom pro návštěvy, nebo když bude nějaká vzácná situace, jináč. Ale tyto byly výborné. Kdo je milovník bramburek, vyzkoušejte. A jako další bramburky, to jsme kupovali u nás v Hradišti v obchodě v Elfinu. Kde je Zvrského Hradiště, tak jak je Hradišťánka. Tady tyhle bramburky jsou jak kdyby. Oni nejsou kulaté, ale oni jsou do takových obdélníků velikých. Oni jsou prostě v takových plátečkách. Teď tuto chuť jsem měla smetanu a cibulu. Snědla jsem je na posezení. Asi stály 22 korun. No do 30 korun nebudu vám lhát, protože nevím, kolik stály, ale je to 100 gramů, takže vlastně je to malé balení než klasické bramburky, ale na dvakrát mě to vystačilo a opravdu, když je nějaká zvláštní situace nebo když dojde nějaká návštěva, tak tady s tímhle vůbec neurazíte. Chtěla bych ještě, až půjdu do obchodu, do té Hradišťanky, chtěla bych vyzkoušet ještě inačí. A pak vám řeknu recenzi. Tak jo, to byly bramburky. Já jsem si udělala závislost na tady tyhle tyčinky. Tyhle tyčinky, oni stojí 6,90 u nás v obchodě. Mají, toto mám zrovna, kokosovou, mají mléčnou, mají oříškovou a mají čokoládovou. A tady tohle je prosím zdravější tyčinka. Zdravější tyčinka je kukuřičná, není tam palmový olej a není tam, jak kdyby, je to pro ty alergiky, lepek, tak jsem to chtěla říct. A je výborná, už tam mám zase ve špajce ke kafičku další, chutná mě to, jsou tam vždycky dvě tyčinky. A na svačinu, k jablíčku, je to výborné. A poslední mám dopapanou čokoládku, co jsem dostala k narozeninám. Bylo to napodobenina. Toffifee byla výborná, byl ve vnitřku oříšek. A já jsem minule říkala, že je to německá čokoláda, není to německá. Viděla jsem ji v Lidlu, dá se normálně koupit tady tahle čokoládka v Lidlu. A byla výborná. Jestli bych ji tam viděla, tak klidně bych si ji koupila, nebo bych to někomu koupila. K narozeninám, ke svátku, protože ona měla příchuť karamel, kdo je milovník karamelu, tak vím, tak to bude chutnat. Tak to je vlastně čokoládka. Tak vidíte, že už jsem se dostala ke konci, konečně ty odpadky vyhodím. Komu se v videjko líbilo, zanechte odběr, zanechte like. Já budu ráda za krásný komentář. Já zdravím nové odběratele a já se budu těšit do dalšího videjka. Ahoj!